ty draku. To neudržím. Chlapče! Já to neudržím ten obr. Tak. Pomůžeš mi. Co? Pane, máte řeknu berli. Jo, to víte. Teď jsem zase v nemocnici. Na Blešáku jste. To víte, že je na tureckým trhu, chlapče. Ježišmar. No, tak pomůžeš mi. Tak pomůžeš mi. Děda se nám jak rozeběh. Hej, ty vole. Už mi konečně pomůžeš. A teď ty vole, tady běží však nějakej ten Emil. Co? No ten, co si prdel nemil, vole, zátopek. A ty to Utekni. Tam jde, ty vole. Pojď na druhou stranu, dětku. Já se robíš se. No už tam seš? Ty berle, jak tam chodí, ty vole. Kde seš? Dětku. No ty berle! Dětku, co tam děláš? Čurám. Musím si koupit prostřeleného člověka. Postel. Už mám problémy s prostatou, už jsem nejmladší. Jak ho tam krev, jak to mi tak. Tak pojď zase nahoru. Dědo, chcete pomoct? Tak dobrý, dětku. Dobrý, paně. To tak bere. Jo, tak to nevím, dědo. Kurva, kde to zase santiva? Lampa, a to je někdo doma. Asi někdo doma. Tam se svítí, koukej na to. A jo, to je UFO. Já se tady bojím. Co mi ještě řekneš pěkného, dědo? Jo, mám vrásky. Jo, tak to jo, a kde? Anda. Chudák, jak tam pojede. Ježišmarja, to je pohled, tyjo. Nikdo hajzlu, ty vole. Není nasrán? Tu hlavu, on tu hlavu v tom hažovaným času. Celkový pohled, tyjo. Jiné, nedávej To je gay, to je jasný. Ty vole! Přehraj teďka. Zas. Tak mi řekni, tak jak, tyjo. Tak já bych to viděl dneska jako Karol Zrožil. Co ty? Co ty, Beni? Boní? Ty pič? Píče zdar? No cement. Kam vlez? To je takový Johnny, ty vole. Zápalky. Ty vole! To je kotelnice, ty. Bum. Bum. Pojďte to. A ty to. Co je výchovný, ty. A tady to. Co to máš, ty z toho, že bych nešel ani do města? Přesně, ty bych asi ani nešel ani do města. Ten materiál, to je to s tebou. Tam stojí, ty. To nemáš trigo, jo, tam ty skurvený. Víš to myslím? Drž to. Vení. Ty vole, kde ona dostat až do půlky. Jde do půlky, to nemáš na ten ostře. Ty vole, tak to běžet, to musíš něco hodit. Co? Nedáš to do sebe. Nedáš, za boha ne, tak. Začneš vzduch, ne.